Technické služby města Litoměřice obnovují techniku. Vozidlo s vysokozdvižnou plošinou za 2 miliony korun od minulého týdne slouží městu. Nahradilo téměř 30 let starý vůz s plošinou, která dosáhla pouze do výšky 12 metrů. Ta nová dosáhne o 9 metrů výše, což umožní pracovníkům technických služeb kromě jiného také instalovat výzdobu radnice a provádět údržbu vysokých historických budov. Je to úžasně dobře vyvinutá plošina. Zkušenosti samozřejmě určité převzaté od techniky hasičů a v civilním provozu nám to strašně moc pomůže, speciálně technickým službám. Jednak na relativně malém, lehkém podvozku se dostaneme do daleko větších výšek, tady až do 21 metrů. Navíc ta plošina manipuluje i v těchto výškách, samostatně dá se různě natáčet a tak dál. To znamená, je to o větší bezpečnosti, o větším komfortu pro zaměstnance. My jsme o nákupu plošiny uvazovali minimálně 3 až 4 roky. Ta plošina bude využívána jednak na opravu a údržbu veřejného osvětlení a v neposlední řadě samozřejmě i na dendrologickou činnost keřů, stromů a biologického materiálu v tomto městě. Dojde samozřejmě k úspoře finančních prostředků, jenom odhadujeme zhruba 250 až 300 tisíc ročně na ty práce, na které jsme si v tom výškovém rozdílu museli zjednávat plošinu. Šli jsme velmi rádi za tu investici. Do vozového parku technických služeb v uplynulých dnech přibyl i elektromobil a tandemový vibrační válec. Během následujících 2 týdnů dorazí rovněž silniční fréza na opravu poškozených komunikací a později také stroj na recyklaci živičné směsi. V jehož případě výběrové řízení na dodavatele ještě není u konce. Na obnovu a doplnění techniky, která zvýší efektivitu práce, přispělo město své příspěvkové organizaci částkou 11 milionů korun.